Nazdar lidi, vítám vás u dalších prvních dojmů ze hry Battlefield 3 z DLCčka Armored Kill. A tohle je mapa pohoří Alborz, já jsem si pro tuhle mapu vybral mod, samozřejmě Conquest. A možná si na tuhle mapu pamatujete, někteří jste říkali, tak tohle vypadá jako Skyrim, protože to tady opravdu takhle vypadá, nebo že jste se obávali a právoplatně, že tahle mapa bude určena spíše pro odstřelovače a měli jste pravdu, hra je spíše taková hornatá, opravdu vidíte, že je hornatá, že uprostřed je jezero. Tam je nějaký most, hraju to teda v Conquest Large, samozřejmě ty největší, tam už vidíte, krouží AC-130, to znamená, že nepřítel si zabral pozici, teď nevím, jestli to je Dčko, asi Dčko, Dčko to bývá vždycky uprostřed. Já se podívám, kde to je, D, člověče, to tady nejde rozeznat, tam je A, B, C, A, D. Nebo to bude jiné. Ale já už tam vidím plavat jednoho. Já jsem si teda vybral odstřelovačku L96, protože ji znám asi nejlíp. Znám celkem, jak lítá ta kulka. A jo, mám to. A samozřejmě, jak víte, Armored Kill jsou mapy opravdu obrovské, takže jako pěšák se tady neuživíte, buď budete lovec hlav, anebo prostě nasednete do nějakého vozidla, ať už pozemního nebo leteckého a začnete bojovat prostě o body na mapě. Samozřejmě pak ještě bude let's play nebo první dojmy z modu, z toho nového Tank Superiority. A jak vidíte, opravdu na minimapě, už to říkám po třetí, že tady jsou ty vzdálenosti jiné než v normálních mapách. Takže ono to plete docela, nemůžete se spoléhat na minimapu, protože ty vzdálenosti na té minimapě jsou úplně jinačí. A samozřejmě já bych se chtěl dostat k nějakému vozítku, tadyhle třeba. Doufám, no tak on mi s tím uletí, no dobré, tak. Jo, dobře! Frajer. No nic, všichni tady prostě jsme jak mravenci. Jo, dobře, tomu se říká štěstí, nasednu to. Fail, no jo. Počkat, rybářské chatrče. Já se asi respawnu na naší. Ne, já se. Co nejblíž tadyhle třeba. Co nejblíž tadyhle k tomu pohoří. Samozřejmě tady už vidíte, že je sníh. No. Já opravdu nedokážu odhadnout. Tam je, dívejte se, tam je. Neskač tam jak králik. Kamzíku. Člověče, to byl hotovej Rambo. Musím bohužel použít, nebo aspoň vytáhnout na chvíličku na osobní obranu. Nejoblíbenější zbraň Jamesa Bonda. Ne, já tady vyběhnu tady ten vršek, abych se porozhlédl kolem, abych vám ukázal to panoráma. Dívejte se, to jsou panoramata. Počkat, takže tam jsou naši. A... Ne, hej, oj, cliffhanger, jo. Hup, hup. Tam je camper. No já jsem taky camper. Opravdu, pokud neodstřelujete, tak se tady moc neužívíte. A já se neuživím ani jako sniper, jak vidíte. Jinak pokud by to někomu zajímalo, hraju na nejvyšší detaily, skoro na nejvyšší detaily, kromě stínu. Ty mám na médium, protože se mi zdá absolutně zbytečné ty stíny posouvat výš, po čem to vypadá skoro stejně, že? A kill death ratio jsem měl 1,7 a už jsem si to tady na těch mapách zmrvil vyloženě na 1,
698. Což je dost, protože já už jsem level 80 něco, nevím. Jako takhle jsem level 33, jako Prestige 33, nebo jak se tomu tady říká. No tak jsem byl nahoře a teď jsem dole, kurně, možná jsem aj udělal dobře. Opravdu ty mapy jsou tady obrovské, spíš... doufám, že budu moct nahrávat až do konce. Opravdu lovím, protože... Hoj! To je 90 někde kolem mě. Já jsem si to nevšiml. Aha. Can I fix your vehicle? Takže tady se můžu respawnout v AC-130C gunship. Takže můžu se respawnout na výsadek, to znamená musím počkat, až tady na minimapě. Teď zrovna jsem nad oblastí, kde se můžu v klidu respawnout, aniž bych cípnul. Absolutně... Netuším sice, jak se dostanu dál, ale... Někam na vršek, budu si muset proto tady vzít čtyřkolku, no aspoň něco. Ještě jsem teda, přiznám se, že jsem v AC-130 neseděl jako střelec. Ještě jsem si tam nesedl jako střelec. No aspoň tohle to vozítko nám umožní, určitě ho znáte z Bad Company 2, nebo konzolisti i z Bad Company 1, že tohle to vozítko je dobré do terénu. Takže se rychle dostanu, kam potřebuju. A AC-130 kaput. Takže já jako odstřelováč samozřejmě půjdu někam do vršku. Miny, to jsou naše. Čověče. Nevím, co bych vám řekl v téhle situaci, bo tady se to opravdu motá. Tady každý si skáče z toho letadla jak chce. Dívejte se, já jsem třeba úplně kousíček, normálně jsem úplně kousíček od něho. Kurně, ale kde vy jste ti? Vy pod náma. A co se týče detailů mapy... Tak. Tak jde vidět, že si vývojáři pohráli úplně s každým detailem. Protože... To vypadá fantasticky, tohle jsem... Tohle to nebylo v plánu a tohle taky ne. Ahoj! Nic. Vypadá ten kurňa, ten většinou ten, co jako první sedí v té AC-130 a tam. Já dokonce se nemůžu teď jako výsadek, joha, protože nemáme ani... A jo, tadyhle máme, já si teda vezmu... ...ženistu a zkusím... s vrtulníkem a já to zkusím trochu navrch, i když tam hrozí, že mě se střelí stíhačka. No, co se nestalo je, teď po tomhle střihu, je, že mě... že po mně začal šít sniper, ale to jsem říct nechtěl. To je, že mě EA vykopl ze serveru, nevím proč, přímo EA. Asi tam měli nějaký výpadek, protože to vykoplo polovinu hráčů, ale připojil jsem se zpátky na ten samý server, takže... Takže v klidu. Potřeboval bych se... Ten tady kempí. Že jedině tábor. Na velké vzdálenosti určitě se bude hodit, tadyhle je jedna z mála příležitostí si přepnout buď na dávky nebo po jednom výstřelu. Protože ono se opravdu s fulloutem netrefíte. Kurňa, kdy už bude nějaké vzrušo? Pusť mě tam, do toho tanku.
Oprav si ho, nebo oprav ho tam. Tank! Dobře, zalez, já to trošku... Všímej si tam toho. Ajaj, ten to nás kropí. Nic, zničili nám tank a ještě... Takže tadyhle, ou... Oh. Tadyhle v tomhle... V téhle mapě je Ečko. Jako... Obsazovací bod pro AC-130. Tady vidíte mobilní artilérii nebo dělostřelectvo. To jsem ještě taky jsem v tom neseděl, bohužel se ještě k hodně věcí nedostal. Vidím, nebo nevidím, vidím správně. Pojď, jeď! Ono je to tak dobře z boku. Kdyby se ten led pod náma propadl, hej. Kdyby to bylo prostě destrukce ledu. To by nebylo od věci. Vidím, že nám někdo obsadil Bčko. Ve skutečnosti jsme od něho ještě hodně daleko. Hej, neklepe s tím! To prčí, teď jsem ho ztratil. Zabil jsi ho? Nezabil. On z toho vystupil? Tak si blbý nebo co? Chytře udělal, že vystoupil. Ani nevím, kurně, kde to ztroskotal tady. Vedle cesty. Já se musím dostat na cestu, tak. Obsazuju, kdo si do mě bouchne? Ty! Nehmňa! Říkám nehmňa. Počkej, já si vezmu tvoji sadu opravářskou. Kde seš? Jo, ty jsi skončil pod mojím vozítkem. 6, 5, bum, já radši vystupuju. No, už jsem to nezachránil, sice jsem viděl tu jeho zbraň, ale nešlo to vzít, aspoň to tady obsadím. Budu počítat s tím, že tady prostě někdo asi nejspíš se respawné, ale bude na tom stejně jako já. Aha. Dobře, to je náš. Ne, ono mě to tady máte ty cizí názvy. Už tam ta AC-130, kurňa, mě to úplně teď vyděsilo. Ten si tam likviduje stromy, no jo, to se mu to... Likviduje z té výšky, kurňa. Promiň. Hej, pěšky se nikam nedostaneš. Tak nic, troubím na tebe a ty si nedáš říct, tak... Když jsi tak tvrdohlavý... Ale důležité je, že vyhráváme, a i přes moji pomoc. Hajá! Tak to... Jo. Dobře. Venom. Ježiš. You need the right? Já jsem si tady měl vzít tu opravářskou sadu. Vedle. Ano, nabouraj s náma do skály. Já jsem říkal, nabouraj s náma do skály. Hm.
F-ko. O to přicházíme. A nikdo s tím nic neudělá. A já jsem jediná jejich záchrana. To jsem dost sebevědomý, že? Hej, hej, hej! Co tady děláš na vršku? Jsem myslel, že jsi pod kopcem. A CVR? No, tam mě mohla napadnout si občas vzít. Nebo třeba AKSU, to je taky dobré, ale mě celkem vyhovuje tady tahle zbraň, ale možná... Jsem si i přesto, že mi nevyhovuje vůbec ten zaměřovač, jsem si ho vzal. Tak vyhovuje tady ten, ale tenhle ten zase se nehodí. Ježí, kde to jsem zas? Dole, pod kopcem. No vidím, že nám berou C-čko, takže tam můžu jet. Vypadá, že tam není žádné lehké, lehce obrněné vozidlo. Where are you? Where are you? Hele, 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 hele. Ten bude tady někde pod kopcem, ne? Nebo si mě bude... Jo, Chuck Norris! A je to. Tyjo, vy mě pletete, hej, kurňa. Když nepomáhá. A je mrtvej. Takže jo. Tu se mi moc nedařilo. Už jenom proto, že jsem se nemohl dostat skoro do žádného obrněného vozidla. Ale zas to není zas tak velký fail, no. 4:5, no. Minule jsem měl, nevím, kolik jsem měl předtím, než mi to spadlo. Ale... doufám, že se vám to líbilo a... Samozřejmě u další mapy se na vás těším. Čau.